Poprvé to bylo asi ve 3 letech a hokej mě přivedl děda, takže nevím, jestli si na to vzpomínám úplně, ale potom už, když jsem byl starší trošku, tak už si vzpomínám na to, že jsem chodil, děda mě bral na tréninky svoje se staršíma klukama a já jsem se tam bruslil sám. To jsou asi taky první vzpomínky moje. Mě ten hokej strašně bavil, už to, že ho hrál ten děda a ved mě k tomu děda, protože táta, jak hrál vlastně fotbal, tak neměl až tak tolik času na mě a spíš ta zodpovědnost padla na toho dědu, no, takže jsem zůstal už u toho hokeje potom. No, tak nejoblíbenější fotbal, to je jasný. Jo. Chodil jsem rád, ale je to už třeba 5 let a teď už asi bych si to ani nedovolil, protože nikdy nevíte, co se může stát a vždycky jako přednější je ten hokej, takže potom, když skončila nějaká sezona dřív, tak jsem si chodil zahrát u nás doby a teď už to není takový, no, takže teď už jenom s klukama, že si jenom kopnout, nebo tady, co hrajeme, ty přáteláky o letní přípravy. No. Nesportovní koníčky, tak hodně chodím na golf, ale to je jaký sport, takže to já nemám tady. Já když mám nějaký koníčky, tak to je většinou sport právě, takže když si zajdu na golf, na tenis, takovéhle věci, no, ale jako nesportovní, spíš jsem aktivní sportovec. Jasně, že mám nějaký rituály před zápasem, ale to asi se to neříká, nebo já ne. Je to třeba jeden z rituálů, že si zavazuju první brusli pravou, no, tak ten můžu prozradit. Já jsem vždycky chtěl vysoký číslo a moje nejoblíbenější číslo je 8, takže jsem si dal 2 8 a tím jsem dosáhnul toho vysokého čísla, takže proto 88. 8, protože jsem narozený v srpnu a to je 8. měsíc a i to číslo je taky moje šťastné číslo, nejenom, že jsem narozený, ale mám ho prostě oblíbený už od malá, tak mi to zůstalo.